Malebná kopcovitá krajina plná lesů, luk, pastvin a rybníků, vzdálená jen 30 minut jízdy z centra Prahy. To jsou Velké Popovice. Chcete si postavit rodinný dům podle vlastních představ a naplnit tak smyslem pohár vašeho života? Pak jste to správně. Více jak 1000 metrů čtverečních kompletně připravených na výstavbu nového projektu leží na periferii města. Kousek od pozemku vede cesta, kudy procházel Josef Lada a kde František Ringhofer snil o založení světoznámého velkopopovického pivovaru. Při stavbě svého venkovského sídla se můžete inspirovat jeho architekturou. Nebo si můžete postavit dům podle již vypracovaného projektu. Pozemku vede zpevněná cesta a na jeho hranici jsou připravené veškeré inženýrské sítě s možností vybudování vlastní studny. Vaše rodinné sídlo bude stát navíc jen 20 minut chůze od zámku Berchtold, vyhlášeným rekreačním centrem pro široké okolí. Chcete se přesvědčit na vlastní oči, že tohle je místo, kde chcete žít? Pak se domluvte se mnou nebo s Markétou na osobní prohlídce. Můžeme si dát společně doušek na zdraví.